Vítejte v dílně mistra Leonarda. Věřím, že jste zvídaví a rádi objevujete nové věci, protože k objevování je toho tady spousta. Než s objevováním začneme, musíme si mistra trochu představit. Leonardo da Vinci žil na přelomu 15. a 16. století a známe ho jako italského představitele renesanční malby. Nebyl pouze malíř, ale pravý renesanční člověk. To znamená, že byl nadaný pro nejrůznější obory. Například rozuměl matematice, mluvil několika cizími jazyky, byl to i architekt, přírodovědec, hudebník, spisovatel. No nebyl snad obor, kterému by se Leonardo nevěnoval. Nyní se ale vrátíme zpátky k jeho dílně. Leonarda známe hlavně jako malíře. Byl tak šikovný, že mohl vyučovat ostatní. V této místnosti se od Leonarda můžeme učit i my. Díky prosvětlenému stolu napodobovat tahy přímo samotného mistra, či si namalovat vlastní Monu Lízu. Vidíte tento zvláštní text? To je zrcadlové písmo. Leonardo byl totiž levák, a aby si při psaní rukou nerozmazával ingoust, psal raději pospátku. Obraz Madonna ve skalách existuje ve dvou verzích. Autorem první malby je sám Leonardo. Druhý, velmi podobný, měl posloužit jako náhrada, kterou zřejmě vytvořil také Leonardo ve spolupráci se svým žákem. Nacházíme se v místnosti Leonardových vynálezů. Měl tolik nápadů a představ. Některé jeho stroje byly tak nadčasové, že se mohly uskutečnit až o stovky let později. Přestože Leonardo neměl rád války ani zbraně, bylo to odvětví, které mělo o jeho vynálezy zájem. Jedním z takových vynálezů bylo i obrněné vozidlo, předchůdce dnešního tanku. V našem vozidle ale najdete místo zbraní kaleidoskopy. Nechybí tu kladka, pomocí které zvednete snadno i těžké závaží, či přenosný most. Vitruviánský muž. S pomocí téhle figury Leonardo zjistil zvláštní věc o lidském těle. Pomáhá mu k tomu čtverec a kruh, dva dokonalé tvary. Zde si můžeme vyzkoušet takzvanou anamorfní kresbu, neboli kresbu založenou na optickém klamu. Kresbu správně uvidíš až na povrchu zrcadlového válce. Přes anamorfní kresbu jsme se vrátili opět k výtvarnému umění. Jistě poznáte tento slavný obraz, Poslední večeři. Originál najdeme v Miláně, v Itálii. Jedná se o nástěnou malbu na zdi kláštera. Obraz zachycuje Ježíše a 12 apoštolů při poslední večeři. O čem si asi povídali? My to víme. Tady si ale můžete vyzkoušet, co by se stalo, kdyby se slova přeházela a každá z postav by říkala něco úplně jiného. A jsme u slavné Mony Lízy. Troufám si říci nejznámějšího obrazu všech dob. Pokud byste někdy zatoužili vidět originál, musíte zavítat do pařížského muzea Louvre. Zde si pomocí tabletů můžete tento nejznámější obraz přetvořit podle své vlastní představy. Lze upravit účes, něco doplnit nebo změnit pozadí obrazu. Tady máme něco pro nadšence techniky. Pomocí stavebnice a modelu malého stroje můžeme ověřit mechanický princip ozubeného kola. Leonarda velmi zajímal svět a častokrát se při svém výzkumu nechával inspirovat přírodou. Nejraději ale Leonardo pozoroval let a plachtění ptáků. Navrhl několik létajících, pečlivě propracovaných strojů. Tato místnost se věnuje anatomii. Leonarda tento obor fascinoval. Dokonce měl povolení provádět pitvy a díky tomu se o tělesných proporcích a fungování lidského těla učil ještě více. Jako první popsal například kosterní a svalový aparát nebo lidský mozek. Díky jeho pečlivosti a preciznosti slouží jeho kresby jako vzor pro anatomické ilustrace. V poslední místnosti se můžeme pohodlně usadit a prohlédnout si Leonardovy modely zblízka a ze všech úhlů, a to nevšední formou pomocí virtuální reality. Doufám, že se vám naše společná procházka Leonardovým světem a dílnou líbila. Budu se těšit, že se za námi někdy vypravíte osobně.